Praha 1 bude spolupracovat s významnými institucemi na svém území. Dohodu podepsal starosta Filip Dvořák například s Akademií věd, Českou filharmonií, Národní galerií, Akademií muzických umění nebo Státní operou. My si od tohoto kroku slibujeme formalizaci jakési vzájemné výměny zkušeností, ale i osobností, jednak působících na radnici, jednak samozřejmě v rámci těch jednotlivých institucí. Podpis memoranda proběhl v Žofínském paláci. Praha 1 chce s institucemi spolupracovat hlavně na úrovni kultury. Praha 1 vypisuje celou řadu grantových řízení. Účastní se spousty společenských kulturních akcí jako spolupořadatel. Potřebujeme odborníky do hodnotících komisí, porod. Myslím si, že právě zase spolupráce s těmito institucemi je tou správnou spoluprací, kdy oni budou schopni v Praze 1 poskytnout odborníky, kteří jsou schopni oponovat jednotlivé projekty. Na to kapacity a zkušenosti zaměstnanců radnice ale opravdu nestačí. Radnice chce spolupracovat s významnými institucemi i v oblasti vzdělávání. Chtěla by zapojit do svých aktivit studenty, kteří už teď píší o nejstarší části Prahy vědecké práce.